Nacházíme se u plzeňského stadionu Dusan Arena, kde za několik desítek minut vypukne ligové utkání domácí Viktorky proti Bohemians Praha. Pro šest fanoušků to však nebude běžné ligové utkání. Saskabet ve spolupráci s Viktorií Plzeň pro ně připravil totiž speciální předzápasový program. Tito fanoušci totiž zvítězili v soutěži Sázka na zážitky a mohou se tak těšit na nezapomenutelný viktoriánský zážitek. V rámci speciálního předzápasového programu na ně čeká oběd v klubové restauraci, kde se stravují hráči A týmu. Dále budou moci zhlédnout rozcvičení hráčů přímo z hrací plochy. Samotné utkání potom zhlédnou z exkluzivního Saskabet sektoru a dva šťastlivci se zúčastní pozápasové tiskové konference. Tak super vydařený nedělní odpoledne, oběd super a teďko tady koukat vlastně mezi střídačkama na hráče, takže fajn. Tak dojmy jsou určitě super, jídlo bylo výborný, člověk vidí vlastně to prostředí toho stadionu ze spoda, má blízko k hráčům a myslím si, že super. Já jsem optimista, myslím si, že vyhrajeme 3-0. 3-0. Myslím si, že to dopadne 4-1 a tak minimálně 2-3 góly padnou v prvním poločase. 2-1 vyhrajeme. Tak 2-0 pro domácí. Když Bohemka je docela těžký soupeř, ale myslím si, že Viktorka Plzeň je rozjetá, takže tipuju tak 3-1. Bylo to zajímavé, velice ty slyšet i názor těch hráčů a trenérů a bylo to zajímavé. Pokud chcete i vy zažít jedinečný zážitek se svým oblíbeným klubem, navštivte stránku Sázka na zážitky.cz a zapojte se do soutěže.